8 hodin 7 minut. Ping, úvod. Homer, dej ho. Tak, objevují se na scéně, hataty, blablabla, že výborně. Kluci v tu dobu přicházejí se mnou. Ne, vy přijdete se mnou, ale jo, vy budete jako moji strážci. V tu chvíli udám teda příběh dávný a pradávný strop, kde lidstvo z bohy jedna ruka byla. Přijdou strážci brány nebeské, byli vždy připraveni spojovat svět tam a tady. Toho večera však Zeus nebyl. Koudy bude dávat, jo, jeden Zeus, druhý Zeus, v tuhle chvíli a přichází. Vládu přebíral Hermes. To je moje. To jsem nechtěl. Jo. Úvod, teď už jsme na to. Takže ty se tady procházíš, já mu jde tak bokem vlastně. Úzkověně proč. I přemýšlel dlouze, co s načatým večerem, když Zeus nepřítomnosti zůstal. A tak napadlo jej, že pozve na Olymp veškeré hled. To je boží myšlenka. Vybral si štíbl, i sezval božstvo veškeré. Otočíte si, i pozval toho. Nakonec pozval všechny. Tak, protože nebývá často, aby na Olympu bylo blablabla. Výborně. Klíbil jsem. Teď se nám objeví. No a netrvalo dlouho a zjistíme tu pozici, teď děláme, ale možná, že bys byl tady vpředu klidně. Tak, a čekáš. Tak, a první pozvání přijali Evičko. Apollon a Artemis. I ze strany východní, i západní sešli se k Olympu vládci světem. Apollon, tady to je. No, hele, a měsíc ukazujte v Dubni. Apollon, bůh slunce a jeho sestra, jednojaderné dvojče, Artemis. Aby obsadili a nasvítili Olymp. Výborně. Vracíte se? Za nimi již třikrát. Ježi zjevovány byly v mých písemnostech jako mladé, krásné a neutupející. Jejich sílou bylo daruj, přijmi a vrať. Výborně. A tak přijali pozvání dolů. Dámy jdou dolů. Výborně, 1, 2, 3. Vy za nima hned. A hned za nimi zjevil se další návštěvník. Tálej, bohyně skalamoností a setkávání lidí na zemi. Jo, určitě, no. Tušila, že večer bude krásný. A tak i ona přijela pozvání na boží ples. A jdeš, ale klidně se ukloní, to je možná dobrý, že ty si ten, který zve. Ale poslouchejte, to je dobrá myšlenka. Ti, kteří přicházejí, tak se pokloní vlastně jenom jemu, jenom klidně pokynou, jako ano, jsem tu výtečně, proto jsem tě pozval, Františku, no? Proto jsem vás pozval, abych vás z Olympu shodil. Hele, tady je pak vaše místečko, takže to necháme tady, kdo je tady kýváš? Ty přijdeš až tam moc upak, jo? Že je možný, že tady za váma budou stát ještě lidi, tak uvidíme. Holky, ženský, taky musíte sem, protože tady budou podle mě diváci lidi. Tak, okolo. A nebo tak, jedna tak. A jste 3, takže ve 3 jsme tady okolo a ty klidně okolo nich stát. No, ano. Tak to máme. Tak, kde další? První skupinka dorazila sem. Pak přišel čas, ty jdeš taky k ním, anebo na tuhle stranu zůstaneš tady vedle, abys vyplnil. Tak, Evičko, pak přišel čas pro boha času. Zjevili se na scéně a ty podle se na ty říkal Chronos a Hypnos. Tak pojď, klidně tam. Ale chlapi, vy se mu vlastně lehce pokloníte, nebo já bych zůstal tady v té straně teda, jo. Tak, no ale vy se mu pokloníte ten. A ty zjistíš, a ty bys měli dát možná první, že smysl by bylo, aby ty se dostal ke slunci, tam ne. A zůstaneš tam. Ne, tohle bránou všichni. Je to pole. A nebo přijdeš ty jako první, Chronos ukáže hodinky a Hypnos. A Hypnos projde kulovině. No, a tak. A ovšem tady se mu nelíbilo a vrátí se na tu stranu. Jo? A ty pak dojdeš se ke slunci Honza. Takže ty si jdeš pod sluníčko. Tak.
už nebude Aničko, hned jak dojdou a zaujali své pozice, přichází další. Žádnou pozvánku na Olympy nikdy neodmítl bůh vína Dionysos. Přichází a s ním Bacchus a Bakantka a vždy věrně doprovázení Íkare, jenž dle pověstí mnou zapsaných donesl mezi lidstvo obyčejné právě vyhouré. Ale a klidně ukážeme tu víno lidem. A teď jenom prosba na všechny dole, vy co jste na scéně, tak reagujete, jo? Tady to není jako máme ty vole zapí na baru, ale vlastně, jak jenom přijde, cože, Chronos, víno, to bude velké, jo? Takže ty klidně, hele, když jo, bílé, a červené mají, jo? Takže klidně každý den to. Takže na tohle přijíždíte, jo, projedete a zaparkováváte na opačné straně tady domů, takže tady někde, aby to bylo. Takže víno máme, jak zaparkujou, dáváme. No a tam, kde je víno, přátelé, za malou chvíli zjevuje se láska. Dalšími návštěvníky na Olympu byla Afrodita. Však Amoři, věrní průvodci, nejprve obsadili prostor, aby ji pozvali na scenérii božího blesu. Ano, krásná jak vždy a mými pamětmi zapsaná. Kluci podávají ruku, přebírají výborně, aby si sedáte sem, místo něj. Sedáte výborně. Tak, Afrodita jde k vínu a teď chlapi berou tady pixlu a jak začne hudba, a vy jedete tak, aby zadek byl tady, aby se bylo obcházet, jo? Takže máme krásné tři grácie, máme víno, máme lásku a tak, Evičko, netrvalo dlouho, aby brány Olympu rozrazil a v prachu nechal dojet největší z hrdinů, Herakles. Začutíš nám nohy, klíďo? Máš čas, vyjíždíte na tu hudbu, jeden. Ano, byl to on, Timur a jeho parta. Hele, na straně to projdi, ty jsi nejsilnější, rozumíš, to víš, jo? Hele, tudy. A fakt jako, ten ký není prečo, jo? Už bylo. Ale než skvěl, jo? A ty to musíš náhle, rozumíš? Ten jako, ještě jednou. Ale jestli to jako, z tebe musí hrůza. A jak projdeš si se dopředu, tak už jdou válečníci za tebou. Když tam ti dáme hřebíky do boty, abys byl na straně rozběžený. Tak připínáš jak izolepou. Dobrý, takže přichází Herakles. A ruku v ruce s ním bohové velice známí. Nike, bojně vítězství a Ares, bůh války. Tak, ty jdeš nahoru, vy k sobě a hledají to styčení. Fakt, musí tam jednou ke zkusy vítězství. Já zašlu za vás. Výborně. A jdete kolem něj. Jo, to je dobrá póza. A jdete se takhle a stojíš, jo, ty s oštěpem a ty tam. Jasný. Tak. Ovšem božská kalota Galatýr, rovnováha ducha a těla, vyváženě vládne i božímu Olympu. Když přichází a o catering večera se bude starat. Jo, vidíš, soráč. Evčo, ještě tam je zloba. Já ty zlý prostě, rozumíš, mě to do toho nejde. Já si dělal velký. Tak. A tam, kde jsou hrdinové a boji, vládne i podsvětí. Evča tam nahoře začudí, zesílíš nám podsvětí ještě. Hades, a teď se napadl tvoje jméno, ale Jitka. Hades a Jitka. Dobrý. To tam dá. A Persefona. Prosím vás, Jitka. Hades a Persefona. A máte to tam jasně a odkládáte dobře. Teď jenom drobnost, hele, vy s tím vínem, šoupněte se trošku sem, ať jste už i od začátku, že tady v tom lidi, jo, nekážu zaparkovat tady ten někdy. Blíž, jak to máme, dobrý, ale ať můžou pak za co,
plamen války, plane záhy i plamen rodinného krbu. A už pozitivní děvčata, že jo, přijíždíš, ano, vaříš si to. Tak. Přijíždí hezký, bohyně domova a rodinného krbu. S ním v závěsu Demeter, vládkyně úrody, plodů a zemědělství. A za nimi kráčí Héphaistos, mírový využívatel ohně a strážce kovářů a řemeslníků. Jo, a ty tam přidáme tu cibulu a usmažíme cibulu, to rozumíš, teda. Ale a ty si klidně napadáš u polici tady. Jo, oheň, tak, a zdálo by se, že ples může začít. Však v tom ozvala se nepotvrzená pozvánka. Evčo najíždí. Tak, a teď hele, vy už jste u těch cože? Ty zbíháš dolů. Máme zapomněli na vládce moří a oceánů. Krajzovce. Dobrý, počkali si na to, ano. A na mě byste zapomněli. K nám nahoru, tak, když tu se z maratonu po 42 kilometrech a pár metrech vrátil běžec. Děkuji, předáš mi něco, budeš mít zprávu, jo? Cože? Zeus se vrací. Tak, dostaneme tady zprávičku, tak. To tady máme. Takže vy tady s tím jenom zaparkujete do strany, kousek se bokem, tak? Ale až v rámci toho nuže blesk může začít. No, blesk může začít. Božstvo, zadejte se k božímu tanci. A všechno ruce na pódiu, nebo na ty magony. Položte to tam klidně, nebo tam. Tak. Evčo, ještě jednou. Ještě jednou. Počkej, dáme to ještě jednou, máte čas. To je dobrý. Takže jak doběhne maratonec, řeknu růže, jsme všichni, blesk může začít. A vy zadejte se, prosím. Jsme na place. Chvál Bohu za čas. necháš to 10 vteřinek ještě, pojeme se volně a v tu chvíli jede Zeus. Když v tom zazářila obloha jasným světlem. Zeus se vrací! Pane Bože!
Proč to nedal vědět? To říkáš mě, nebo mě? Tak, přichází ředitel bránou. Chlapci a děvčata, pojď to tady s mají kopečku a tady dva. A odchází. A Evčo, Říďa odchází na španě a dole to začalo tvít, no. Co to můžeš mít? A nakonec Olim začil řadu bohu. Ne, později vteřiná, jo. A nebral to konce. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. Jakmile hodí dojednou a sedají si, zůstávají stát jenom ty kluci a najíždí se rovnou na klučičí. Ne. Vytahuje, jo, a jdeš. Takže dohraj a jdeš. A čaj rovnou, výborně, dobrý. Jo, ty se mi líbíš, ale já si vyberu tuhle. A tak se celý boží večer pomalu vracel do normálu. Teď to budu zapírat další páry za chvíli. A stále do čajku. A teď během čajku se dají do pozic toho úvodu. A ještě tam nemám ten stříhle, jo? Takže potom jenom dodáme tu střílnou hudbu. Máte dobrý potom, takže sem se dá 21 střížená. Takže teď je čas na reklamu. Sponzorem tohoto večera je Ánec Návec. SRO. A další. Konec reklamy. A jde tam. Jak dlouho necháme ten tanec? Máte ho stříhlej na 20 vteřin nebo stlumíme?